Stejk je český youtuber, který už má přes 1 milion odběratelů. Točí různé videa a mezi ně patří série 20 faktů. No a proto tady máme video 20 faktů o stejkovi. Sice je tohle video 20 faktů o Stejkovi, ale těch faktů tady bude o trošku víc. Pravé jméno Stejka je Jakub Steklý. Narodil se 4. května 1992. Místo narození je chlumec nad Cidlinou. Momentálně je Stejkovi 31 let. Momentálně bydlí v Pardubicích. Stejkův otec se jmenuje Roman Steklý. Jméno mamky je Leona Steklá. Stejk má taky bratra a ten se jmenuje Matěj Steklý. YouTube kanál si Stejk založil 19 12. ledna 2010. Na svém hlavním YouTube kanále má Steak 1 270 tisíc odběratelů. Steak má taky druhý kanál se jménem Tady hraje Steak. Tento kanál má 127 tisíc odberatelů. I přesto, že se narodil v Chlunci nad Cidlinou, jak už víte, tak celý život vyrůstal v městečku Lázně Bohdaneč. Právě tam chodil na základní školu. Vystudoval střední školu obchodní akademie, poté nastoupil na Univerzitu Pardubice. Při studiu na univerzitě si uvědomil, že je náročné současně studovat vysokou školu a natáčet videa na YouTube. No a protože v té době ho natáčení již plně živilo, rozhodl se po roce studium ukončit. Stejková partnerka se jmenuje Martina Korelová. Ve vztahu je s ní od roku 2014. Právě s Martou se seznámil při studiu na univerzitě. V srpnu roku 2023 mu byla diagnostikována divertikulitída. V červenci roku 2022 založil společně se svým kamarádem Martinem Molnárem podcastový kanál Hypecast Podcast. Právě na tomto kanále už překonali hranici 100 000 odberatelů. Stejkovo znamení je bík a měří 181 cm.